Čau, dneska je neděle, začátek prázdnin, já jsem šel zase na kolo a trošku si zašeredíme. Dáme takový můj okruh tady, co jezdím furt a uvidíme, jak moc bude mokro, protože ráno byl takový menší destík, tak uvidíme, jak moc to bude mokrý. Tak zatím. Tak teď je před náma první takový trail přibližovací. Ještě budou 3 přibližovací, až se dostaneme na ty velký kopce a dlouhý traily. Tak jo, tak teď si trošku rozjezdím předtím a snad to bude OK všechno. Takže jo, tak snad mám dobrý převod. A jdem. Takže další přibližovák a ten už bude hodně dobrý. Tak já pokračuju dál na velký kopce. Jako tady je takový bláto, že se bořím, když jdu nahoru. Ale ty traily byly celkem v pohodě. Teď ty louky budou asi nejhorší. Ale dneska mi je celkem zlé a bolí mě hlava. Ještě k tomu všemu. Tak uvidíme, no, jestli jako mi to půjde, nebo ne. Ale přineším se tady na tu cestu. Tak asi až na dalším trailu. Ok, další přibližovák, ale nejdřív tady zkusím najít na jeden skok. Jestli to vůbec půjde skočit, protože tady je sníh předtím. Hoši, tak to kvůli tomu sněhu nepůjde. Shit. Kvůli tomu sněhu nahoře si nemůžu na to vůbec rozjet. No nic. Nevadí, tak až to tam sleze nahoře, tak to bude skákat. Tak nevadí, tak dneska bez skoku, bohužel. Tak pokračujeme. Je tady asi nějaká zima. Tam je sníh a led někde. Takže freška číslo 1. Trošku tam asi bude led v půlce, si myslím.
Takže frška číslo 2 a už vím, jak to drží na tom, jak to jede, tak teď to bude hustý. Let's go. Ježíš, tam byl led. Takže tak freška číslo 3 a už poslední. Má úplně zamlžený brýle, no asi vdehou sklo už, rovnou dneska. Ty vole. Abych tam vůbec něco viděl. Když je takhle zamlžený, tak to stejně asi je jedno. OK. Tak jdem. Čo?
Ty pičo. Jsme dole. OK, tak jsme na konci tohohle videa. Dejte like, odběr a vidíme se příští neděli. Tak čus.